Takže dobrý den, moje jméno je Honza Punčochář a jsem šéfkuchařem restaurace Grand Cru v Lodecké ulici. Dneska pro vás jsem si připravil takový jednoduchý studený předkrm. Bude to carpaccio z hovězí svíčkový, bude u toho květák, olivový olej, citrony, pínové oříšky, sušené hříbky a samozřejmě nesmí chybět hovězí svíčková. Takže jdem na to. Na začátek ukrojíme tenký plátek hovězí svíčkové. Potřeme olivovým olejem z obou stran. Máme to daný na pečícím papíru, aby se nám to lépe rozklepalo. Vezmeme paličku na maso. A rozklepeme v tenký plátek. Ten olivový olej jsem tam dal, aby se vám to krásně rozklepalo a to maso se nepotrhalo. Vezmeme hrubou sůl, čerstvý černý pepř a potřeme olivovým olejem. Budeme marinovat přibližně 2-3 minuty. Máme rozpálenou pánvičku, dáme olivový olej, květák a žampiony. Přidáme máslo, osolíme, přidáme pepř a teď počkáme, než nám ten květák zoříškovatí a bude mít takovou zlatavou kurčičku. Na konci restování přidáme v mixéru rozmixované sušené hříbky na dochucení. Zamícháme lžící a dáme na studený plech. Tak, máme připravené carpaccio. Přidáme květák se žampiony a sušenými hříbky a pomocí lžíce vytvoříme jemný měšec. Obrátíme. Znovu potřeme olivovým olejem, sůl, pepř. Tak, máme připravený talíř, do kterého dáme to carpaccio. Máme oloupaný žampion. Vezmeme mandolínu, když nemáme mandolínu, jde to pomocí nože opatrně nakrájet na tenké plátky. S tím žampionem není nic dělaný, jenom je oloupaný a budeme pomaličku zakrývat to carpaccio. Vezmeme znovu ty sušené hříbky, které jsou lehce osolené a pěkně ochutíte celý ten povrch těch žampionů. Přidáte olivový olej, zakápnete jemně citrónem, přidáte pínie a teď varianta, abyste si to jídlo ještě zdokonalili a zlepšili, je sezóna lanýžů, takže na to uděláme na žilien nakrájený lanýže. Takže znovu na mandolíně, na tenký plátečky nakrájíte lanýže. Jak říkám, ty lanýže nemusíte používat, ale pokud si chcete udělat jednou za čas stradost, tak to krásně ovzvláštní tady ten jednoduchý předkrm. Uděláte krásný žilien a bohatě zasypete celé to jídlo. Můžete ozdobit ještě bylinkou a jednoduchý studený předkrm je hotový.